takže já vlastně tam další let play, tentokrát to opět let play Husi or Daddy a tentokrát to opět s Kejmin. Nazdar. Show. Dáme si opět online špíl, dáme si custom private a opět je to to samý. Vytvořeno. Čekám. Na co? Na tebe se připojíš. Je to tam. OK. Tentokrát tady nejsou žádný pravidla. No to jsou. Dítě se může zabíjet od kdykoliv. Já to tak napravdu. Tak dobře, tak dáme pravidlo. Tak dobře, od jedné hodiny. Tak to už můžeš zabít. A tak dobře, od dvou. Já jsem chtěl sem. Ten koks než nejdřív, než najde tu, tak. Si tady vlez v kýble. Ta tam mě nenajde. Nevidíte sem, nevidíte sem. Buď no. Ježišmarja, v tom odpadňáku je člověče hodně věcí. Já chci skočit do toho odpadňáku. Hej, ho převrátíme. To je to největší skoč, co ti tady přines nahoru. Jsem tady dole, vole. Jo. Tady. U stolu. Papej. Říkáš? Mňam, no jo. Kamo, uzdrav mě, dělej. OK, dám si rýmeč. Tohle mě baví lidičky. OK, hraju za otce. Takže... šup. Mám seka. Nestěžuj si. Jasně, Kejmi má choleru a ještě vole... Tak, hele jo, uděláme to takhle. Kámo, já lítám po schodech. Ne! Jak lítáš po schodech? Takový hlad, já nic nevidím. Jak lítáš bůzno po schodech, vole? Počkej, já tady uděláme tohle. Joho, cooking for baby. Počkej, já jsem ho zamknul. Jo, já jsem ho zamknul. Ale udělal jsem achievement cooking for baby. Ještě, chceš opít jabko synu? To je ten balán. Prase. Ti opět banánek. No půj, tak to ti žrát nebudu. Ne? Hej, kam, pojď sem, pojď. Pojď mi něco nakoupit. Řidičák už má. Už jsi na to dost dospělý. No, tohle mě baví. Šup. Paterky jsou výborný. Ty znovu. Kurva, ale slakama se mi tady hrát. Tak, poutem už nebude, jdeš někam. Ty hezle, tak. Kamu ten muž mi dejte, ne muž? Vrát mi to! Ležel vedle tebe. Zkusí do auta, běž do auta. Hej, kamo, pojď sem. Vím, zdej si maso. Počkej. Já ti opeču maso, počkej. To mi nikdy napadlo, jestli to půjde. Hej, on přestal má jít sporák, no. Na tebe stojím, pičo. Opečeme si maso, pojď. Uděláme mamce radost. Tak, tady máš, hele. Well done steak, jo. Grab it well. Hej, kamo, seber to. Tady máš steak, kamo, pojď sem. Tamhle máš steak. Tamhle máš steak. Ty hajzle, vole, ty jsi schodil v obraz. Běž si pro ten steak, dělej. No, potom steak hodně rekl, chcípám teda. Vole, já ti udělám kuře. Už neuděláš. Jak to? Jak to, že jsi chcípnul, co jsi si? Baterky, že jo? Já jsem ti chtěl uvařit zrovna. Já jsem ti chtěl uvařit. Já mám, proč mi to u fotra neseká a umím jiná, jo? Nevím. Co tam máš nadnaladovaný? Já jsem ti chtěl udělat radost a chtěl jsem ti opít z buřta, opít maso. Kámo, opeč mi taky maso. Tu páne, vyndej z toho. Tady, z toho. Z umyvadla. Položí na to.
položí na tom a já ti budu navigovat. A v lednici, tak tam je maso. Já to vím. Jo, ne, opeč mi kůře, opeč mi kůře. Buď to hodný, opeč mi kůře. Udělej mi kůře, tak. Musím dětnout konflikt. Správný, nevím jaký. Tenhle asi. Ne, počkej, tak, tak mi udělej, udělej mi. Mňam. Kam? Ono mě to zabíjí. Upeč mi to maso, ti říkám. Nebo ti odjedu na nákup si koupit svoje. Upeč mi to, tu flákotu. Jdu, počkej. Je, sklenička rozbitá. Co s tím asi? Kam, ale Hanzi hrám normálně. Vždyť jo, teď já hraju normálně. Je půl druhý. Nebojíš se zabíjet ještě maso? Já se nezabijím, vole. Já prostě červenám sám. Já mám zase salmonelu. No tak když ty sežereš ty... Kůře seš? Já jsem sežral jenom kůře, vole. No už máš upečený steak. Tak mě dej, dej mi ho. Kaž, počkej, tak já se vonu sám. Ty debile, vole, když se vyklopil. No. Ne. Jo. Babo ráď, vole. You grab, cože? Já ho nechci grabnout, já ho chci sežrat. Kamo, dělej, dej mi něco, já umím ho. Dělej, dej mi něco, on rychle. Banán. Banán, dej mi banán. What the fuck? Ty jsi čert. No tak když chodíš po zapnutý plotínce, ty vole, to je debil. To se musí takhle. Upeču taky maso. Cože, já ti upeču maso, neboj se, synáčku. Panvička, ne, já ti udělám kuře, bereš? Já ti udělám kuřátko, pěkně. No a zase se mi to umím naseká, ne? No tak si nestěžuj furt. Jasný, ty, no, teď jsem se bavil nahoře do skříně. Já ti udělám, co to je? Já ti udělám salmon, nevím, co je salmon, ale udělám ti salmon. Pěkně to tam levituje. Tak, hezky, rare salmon. Proč tady není víc těch klobás, ty vole, jak se to jmenuje, pánviček. Nahledám. Kde seš, synáčku, já už tady pro tebe mám uvaříno. Kde seš, ty zmrde? Kde seš, ty malý špunte? Běžím za tebou. Já ti nikde ale ve stínech nevidím. Tyba, hlavně nerozbít ten... Kde seš? Říkám, běžím za tebou. Za mnou? A? Ne, to je obraz. Kde? Ježiš, já jsem sežral skor, dělej! Ty jsem tam nic nerozbil. Ty jsi rozbil skleničky. Ježiš, ty jsi vůd. Hej, teď budeme hrát bez toho, bez zabíjení a budeme si říkat, co třeba chceme udělat. OK. Tak jo, tak koupeč mi kůře. Jo, ale nezabiješ se. Neboj se. Zabiješ, tak to ukončím. Pokusím se nezabít, takhle to řekl. Honem, kůře. Pojď, už se blížím, vemu to zkrátkou, no počkej, co je v této místnosti vedle? Hele, televize. Pojď si dívat na televizi. Pojď nahoru. Pojď. Televizi. Praček, kůře. Já chci plazmovku. Jo, tak počkej. Plazmovku dělej, kámo. Já už tady čekám, vole. Asi mi z toho zvedá plína. Říkám, plazmovku mi pojď otevřít. Tady nahoru. Kam? Tady. Tady v tom pokoji je plazma. No? Nejde. Jak je. Ty? Dole. Tak ji zkusí chytit, já ji tady chytám dole. Podej mi, já ji zkusím popravit. Jdu. Ty vole. Chytám. Chytej, synáčku. Tady jsem, ty vole, ty po mě šlapeš. Chytám tady na té straně. Strč domů. Ježišmarja. Hej, tak to mamka nebude ráda. I když jako monitor je to výborný. Co je na tom stole, vole? Co je na tom stole? Sumuješ tu židli? Teďka tak já se ti schovám do šuplíku tady. Tak,
Dělej, pojď pláte kuře, to už je spálený. Tak jo, honem. Dojdu si pro kuře a ukončíme to. Já to vám už krátkou. Dělej, dej mi to kuře. Kamo, ty jsi celý zelený. Jo. Jo? Jak to, že jsi zelený? Já jsem se žrát to kuře. Ty jsi vůl. No nic. No nic, lidičky. Takže já už se s váma rozloučím pro tenhle let's play, pokud se vám tenhle let's play se zeleným teďkou líbil. Tak dejte palec nahoru nebo like, zanechte krásný komentář pod tímto videem a kliknete červený tlačítko, znamená se odběr. Tím podpoříte moji tvorbu, moji kudonáčení, takže u dalšího let's play na hru Who's Your Daddy? Ještě se zabiju. Who's Your Daddy? Na viděnou. Nech mě se zabít, říkám. Ty zelený taťko skurvený, jo. Já ti sežeru baterky tam. Takže u dalšího, no, tak ještě chvíli. Pojďte mi udělat kosmonauta, dělej. Honem, benzín, ty debile, dělej benzín, já chci benzín. Jo, tak čekaj to. Já chci být kosmonaut, já budu kosmonaut. Počkej, svíčku, honem, svíčku. Paní, jdu, počkej, já pro ní skočím. Jo, díky, já si jdu zatím polejt benzínem. Takže, jo, takže u dalšího let's play je teda naviděnou a hlásí se vám kosmonaut Hans a jeho zajímavý dítě, hořící modrý, vidící modře. Takže jo, takže ještě tady barvy, ještě tady, takže jo, takže u dalšího let's play teda naviděnou.